Učitel, představ si, že máš 6 jablek. Já tě požádám, ať mi dáš 3. Kolik ti zbyde? Žák, 6. Učitel, ne, zbydou ti 3. Žák, ne, zbyde mi jich 6. Nikdy jsem neřekl, že vám ty 3 dám. Paní učitelka se ptá dětí, čím by chtěli být. Pepíček zvedne ruku a říká, já bych chtěl být hracím automatem. Paní učitelka, a proč právě hracím automatem? No, protože automat nic nedělá a jenom bere peníze. Alenka se vrátí domů ze školy a říká, mami, já už se tam nevrátím. A proč pak ne? Ta naše učitelka nic nezná, pořád se nás jenom na něco ptá. Paní učitelka požádá Tomáška, aby vzbudil spícího žáka. Proč já? Táže se Tomášek. To vy jste ho uspala. Paní učitelka, Pepíčku, zase máš domácí úkol celý špatně. Pepíček, chudák táta, on se s tím tak nadřel. Ve škole se ptá paní učitelka. Pepíčku, jak poznáš třešeň od jabloně? Podle plodů. Dobře, a když plody ještě nemají? Pepíček odpoví, tak počkám. Paní učitelka, tak jste se dověděli, že se těleso při zahřívání roztahuje a při ochlazování smršťuje. Uvedete mi nějaký příklad? Marek se hlásí. Paní učitelka, ano Marku? Marek, prázdniny. Letní jsou 2 měsíce a zimní jenom týden. Třída dostala za úkol namalovat krávu na pastvě. Pepíček se zanedlouho přihlásil, že má hotovo. Paní učitelka se podívala na papír, ale ten byl prázdný. Pepíčku, vždyť si tam nic nenamaloval? No, ona ta kráva všechnu tu trávu sežrala a protože už tam nic nezbylo, tak šla pryč. V hodině matematiky se ptá paní učitelka Pepíčka, kolik je 2 bez 2. Pepíček přemýšlí, ale nemůže na to přijít. Paní učitelka si však všimla, že má v tašce 2 jablíčka a tak mu pomáhá. Kolik jablíček máš dnes k svačině? Prosím, 2. No a když je objesníš, co ti zbude? Prosím, chleba s máslem. Miluji knihy, které vás rozbrečí už na první stránce. Teď čtu učebnici matematiky pro 9. ročník a je to fakt síla. Učitelka povídá, venku krásně sněží, co kdybychom začali s koulováním? Ano, ano, volají všichni žáci. Dobrá, tak tabuli půjde Nováková. Jak to, že máš z dějepisu 4? Zlobí se děda na vnuka. Já měl vždycky za 1. Ale dědo, tenkrát byl dějepis o hodně kratší.